Dobrý den, vítáme vás u hlavní zpravodajské relace TV Aplaus. Dneska je Švecovo a Danem Adamovem. Jak se dále vyvíjí situace po požáru v Bohumíně, vám řekne Naty. Jen velmi pomalu potrvá obnova dodávek elektřiny do panelového domu v Bohumíně, ve kterém došlo v sobotu večer ke žhářskému útoku s 11 oběťmi. Zatímco dodávky plynu se již podařilo obnovit a zároveň během středy tekla studená i teplá voda do všech bytů, s elektřinou to nebude zejména ve vyšších patrech jednoduché. Šestiletá samice lva berberského Tamika porodila minulé úterý dvě mláďata. Jejich otcem je 10letý lev Mates, který je nyní s jejich bratrem Daberem v odděleném výběhu. Mláďata jsou samec a samice, jejich jména se zatím vybírají. Jejich výběh je dočasně uzavřený, aby měla novopečená matka i se svými dětmi klid. Návštěvníci se proto prozatím musí spokojit s fotografiemi. Mláďata u sourozence mají. Před 4 lety porodila Tamika nejstarší lvici Amiru a 2 roky poté ještě trojčata Damali, Dýmu a Dabira. Co nového v oblasti koronaviru vám poví Erika. Účinná vakcína proti nemoci COVID-19 by mohla být už brzy k dispozici. Rusko oznámilo, že ji už schválilo a další její země hovoří o tom, že její příprava je ve finální fázi. Zdravotnický průmysl se však obává, že lidé vakcínu nebudou chtít. A o zátahu inspekce vám řekne Naty. 30% od vybraných vzorků stočené z mezliny neprošlo kontrolu státní zemědělské a potravinářské inspekce. U ledu do nápojů je to 43%. Inspektoři dosud hodnotili 64 vzorků točených a kopečkových zmrzlin. Nevyhovělo 19. V Bělorusku již třetí noc pokračovaly protesty proti průběhu a falšování výsledků nedělních prezidentských voleb, niž podle centrální volební komise opět zvítězil autoritářský vůdce Aleksandr Lukašenko. Zásahy speciálních policejních oddílů byly i v úterý večer a během následující noci brutální, jak dokumentují záběry zveřejněné na sociálních sítích. Od nedělních voleb vycházejí do ulic tisíce demonstrantů nespokojených s Lukašenkovou vládou a odmítajících jeho zřejmě zmanipulované vítězství. Prezident ale dal jasně najevo, že je odhodlán udržet si úřad s nasazením všech prostředků. Během prvních dvou nocí protestů bylo při rozhánění davu zraněno mnoho desítek lidí a podle ministerstva vnitra policisté zatkli na 5000 osob. Údaje ze středeční noci demonstrací zatím nejsou známé. A teď bude kultura s Erikou. Letošní 46. ročník letní filmové školy v Uherském Hradišti včera večer slavnostně zakončila světová premiéra filmu Krajina ve stínu režiséra Bohdana Slámy. Letos měli návštěvníci možnost vidět celkem 94 filmů. Americká zábavní společnost Walt Disney končí se značkou 20th Century Fox, která je jedna z nejznámějších jmen v zábavním průmyslu. Filmovou společnost, která je na trhu 85 let, Disney v lednu přejmenoval na 20th Century Studios a nyní přejmenoval televizní studio 20th Century Fox Television. Na 20th television. A po kultuře následuje něco málo ze sportu od Huga. Fotbalisté Paris Saint-Germain otočili čtvrtifinálové utkání Ligy mistrů proti Bergamo a po výhře postoupili do semifinále. Asociace profesionálních klubů se měsíc před očekáváním startem extraligové sezóny sešla v Praze k mimořádnému jednání. Na žádných zavázcích se představitelé klubu ještě nedohodli. Avšak viceprezident asociace Prokop Beneš řekl, že budou chtít s hokejisty jednat před vstupem do sezóny o snížení platu, zřejmě v desítkách procent finance. Budou klubům chybět nejen z omezených počtu fanoušků na stadionech, ztrátu pocití i kvůli přísným karanténním opatřením. A to je pro dnešek vše. Naviděnou.